Tak to řekl, že jsem se zakoupil, teď se přijel na cyklotouru do města Milovice a zde se nacházím u té opuštěné sovětské nemocnice nebo polikliniky, jo. Pojďte se na to. A teď jsem požádal tak tímto chore dovnitř, to tam děláte hezky, jo. Takže jdeme na to. Jsem hrubo skoro první patra. Jo. Hele, jde na střechu. No ale to je jako vidět hovno. Jde se na to. Co je žebřík, už jenom pryč, už jsou akorát ty špánky na tom, co to je, jo, ale teď si dáme procházku s třištou chodbou, tak půjdeme. Krásný výhled do krásné zelené svěžesti. A čím jako s tím místností se jedná, prostě to už je většinou dobou takhle zavastovaný, prostě rozkrajený všechno, kde jsou to. Co to je? Kvitrací tubus. Takový spray, to krásně to byly ty topenářské trubky. Nebo i stanče tady dole. Tady to je sato. Zrovna jak ten tubus. Taková struktura pěkná na tom. Hele. Z těch růstů zbyl do trasy ty obliče. Katalog koupelen. Pro náročné zákazníky. Rocker. S pěkným mýma. Jde se. Rohové vany, jestli můžeme vidět tyhle rockerky. Můj táta vypadal. Hele, tady tady spadá jaká kliky. O to záchod nebo co to bylo. Tady jsou některé průchozí místnosti, jo. Tak jsme se dostali takhle odsaď. Ale záchodná místa, to je zatáka zavasovaná. To možná byly ty záchody. Měla se nám okna, prostě tady to je na denní pořádku. Většinou ty lustry, tato až taky. No, tu jsme byli. Hele, opět zase schodiště, jo, to je takové odčlouzené. Pojďte se na to, jak je to pěkně odčlouzený, hlavně ty stěny. Ty jo.
Tak, fotky. Místo toho, jaká jsme dostovaná. Tak to možná byly ty záchody tady. Byly ty umyvadla. Už to vidí, takový zajímavý záchod. Tak takové ruské nemocnice byly ty záchody, jo? Jinatečný typu než u nás. Ty jo. Oni jsou prostě na to zvyklí. Možná tady byla ta ošetřovna. No a dnešní dobu se podívá tu galerii z pražského umění. Výhled v zeleně. No, to jsme byli. Jo, tady jsme taky byli. Ale černý panel od autorádia. Co to je? Je padané sklo. To jsou ty pozené zbytky z těch materiálů. Co to bylo? To byla ta instalačka asi, nebo co? Jo, jo, už to vidím. Byly ty otvory. Takže to byla ta instalačka. A stupačky to byly. Thank you.
Jo, a výlet. Otevřeli ty fabriky. Jo, klasický pohlavní symbol. Všude je možné, že to je posprejovaný. Ty vole. Kurva fix. Ráda. Hele, výdejní okýnko. Možná teplá ta kuchyně asi. No, tady jsme byli. Tak. Mocenské toalety, typické, ruské. Jo, už to vidím. To možná bude to, sprchá časy nebo co. Když vyjde odtok. Ale světlo úplně zrušené dostalo celé. Docela v pořádku. To tak, šéfe. Tak, půjdu do poschodech. Do přízemí. To možná to je.
zablokovaný nouzový východ. Hele, spodní pět u ty zářivky je to celý, veze špinavý, no, ještě ty ostatní. Jo. Zářivky, jestli byly, ať co vidět, akorát většinou ty svrchní srzavé plechy. Jo, druhý chod do nemocnice. Hele. Opět takový záchod. Dáme ty pravé ruské záchody. Byla náhra se tady sám spouchat. Hele, spouchat se nádrž. Už je akorát ta stopa. Tady by byla náhra se na to posadit, co? No, to by se tak potřeba prdel, tyho. Hele, nějaký alarm. Poplašné světlo. Těch je dost, člověče. Páni, ty vole. A jsme šípinače. No, to je hlavní vchod do polikliniky sovětské, tyjo. Už ty dveře ani jde otevřít.
Ty no. Tak tady to... Jino tady pěkně odsoudil, ty vole. Ale jino zrady stěny a ten strop, ty jo, to je pěkně za to. To je pěkně odsoudený, pěkně černý. Dole nic, ale zora to úplně černý, ty jo. Hlavně tady ten vytrací tubus. Kůrňa. Je to prostě nějaký vyrobaň. Pojďte se na to. Takže to pěkně křup pod náma, kašimo. Jo. Obrovský plakát. Lesa. To je přírody. Dobrou náladu. Ale pro ten pokoj sester. Ten sesterna. Občas jsou vidět ty umyvadla, totálka devastovaná. Tak to možná bylo to sociální zařízení. Funkční vypínač, jo, prostě to funguje. Jdeme kolo. Dobrý. To možná bude ten elektrozvaděč, už je to takhle vyhrupovaný. Co tady vidím? Jaká jáma. To je pěkně očuzený ten to hlavně. To je poslední místnosti, ty vole. Kurně. To je pěkně černo. Fuj. Fuj, fuj. Taky to je očuzený. To co? Tak, co bude, že pojďme rozklepat, jo? No, půjdeme. Dnes jste na procházku přírodou. No, pojďme se ta septik, nebo co to je? Takový kanál. Sovětský.
ještě cestou se podíváte na ty septiky. No, tenhle už je zakrytý otvor. Je to jen takhle, no ale co to je? Druhý. No. Tak mám trochu bordelu. Vidíš, nouzový východ. Je hrozný. Tyjo, to je těžko přístupný, co? Tak půjdem. Hele, se podíváme. Věřit takhle v toho. Bacha, tady jáma, jo. Občas to je vidět. A tady někdo nezaučí. No, půjdem. Pravý sovětský sklep, nemocniční. Posvítíme trošku. O, to je jaký taková tma. Hele, CDčko. No to je taková ta kopie. Taková atrapa. No. Druhý vchod. Hele, jde za střechu. Jo. Tak je zablokovaný. Tak, půjde zpátky do sklepa. Tež do suterénu. Ale, třeba nemůžu ani dechat, tyhle. To má, tyhle. Tady se to většinou jedná o ty sklady, skladací místnosti, tmavé. Dajte se, to se podíváme ještě do zádu. Ještě to, ale pometlo. Jsou máze, dřevěné materiály, ideální na topení.
hrozně, tady to jsou. Jo, skoro ve vší místnosti. Hele. Hurel! Jako je vytrací tubus to byl. Jo, tak se nějak nastaneme. Jsou ty pozdné dveře, koukám. Gumy od osobního vozu. Nebo tři gulika. Juk! Macháte ty ocelé tyče. Co to nevím, praští. Tady to, tyjo. Jo. Taková krásná nemocnice sovětská. No. Jsou ty vytrací tubusy. Pojďte se na to. Kudivě, že to takhle nerozkradli. Nesměnižili. Opět jsme měli takové teď malé místnosti. Krytá šachta. No, už je tohle ten. Opět vidíme takový vytrací tubus, zařezavený trochu. Hele. Jo, teď se dostaneme na druhou stranu do těch malých místností.
nějaký tunílek instalační. No, budem už. Už na co koukat. Musím možná vydat o ty tmavé technické místnosti. To by to tak odpovídalo. Dobrý. Tak jo, hele už. No, ale to rozvedeš. Ale funguješ, funguje. Tak, tlačítko na volání výtahu. No, jakoby je stop. No, vůbec nefunguje. Úplně zarezlý už. Ach jo. A obrazem už odsaď. To už nemohu vidět. Tak, takže, takže jo. Takže nezbývá se sama rozloučit, jo. No, tak mějte se hezky. Ciao, ciao.